Vítejte u, aby bylo jasno. Kdo tiše okupuje Českou republiku? Může českou levici zachránit miliardář, který pomohl dostat Petra Pavla na hrad? A proč chce ČSSD vyloučit ze strany kandidátku na předsedkyni? Ukážeme vám to. Dnes je se mnou ve studiu právnička, sociální demokratka, kandidátka na předsedkyni ČSSD, kterou chce dnes těsně před volebním sjezdem grémium strany vyloučit kvůli její účasti na mírových akcích a pro její podpis pod iniciativou Pro mír a spravedlnost. Paní doktorka Jana Turoňová, dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, vaše jméno v poslední době začíná čeřit vody, jak u levicových politiků a levicových příznivců, tak malinko už i u médiích. Představte se nám trochu, jak dlouho jste v ČSSD, v jaké jste tam pozici, řekněte nám něco o sobě. Já jsem v ČSSD zhruba 4 roky. Vstoupila jsem do ČSSD v období před covidem, protože jsem si našla místní organizaci, se kterou, nebo s jejími členy, jsem ve velmi dobré názorové shodě. Máme představu, že by se měla sociální demokracie oživit, změnit, navrátit v jistém smyslu ke svým původním hodnotám, původnímu zaměření, ale samozřejmě i s výhledem k budoucnosti a k těm aktuálním problémům, které je třeba řešit ve společnosti. A dá se říct, že z takovéto úplně obyčejné pozice jsem se rozhodla po tom, co ČSSD vypadla z poslanecké sněmovny, kandidovat na pozici předsedkyně, abych tyto názory reprezentovala a vlastně, aby ČSSD měla tu možnost postavit do čela opravdu novou tvář, člověka stranicky nezatíženého, ale i jinak politicky nezatíženého, pokud jde o určité případně kauzy a nějaké negace z minulosti, protože bohužel mnoho představitelů sociální demokracie za sebou nějakou takovou minulost má. A vy jste z jakého regionu, jestli se mohu zeptat? Z Jindřichova Hradce. Vy jste z Jindřichova Hradce a doposud jste tedy žádnou stranickou funkci v rámci ČSSD neměla? Měla jsem pouze v rámci své odbornosti a byla jsem členkou, nebo jsem stále členkou Ústřední odborné právní komise. Tam jsem ještě, jenom vstoupila v době, kdy se o tuto agendu v rámci ČSSD staral Roman Onderka. My se k situaci v ČSSD dostaneme ještě za chvilku i k tomu vašemu vylučování, ale já, když nyní dovolíte, mě zaujaly některé vaše názory, jak se vyjadřujete k současné situaci na sociálních sítích. Já tady některé divákům představím a požádám vás, abyste se k ním vyjádřila. Takže vy jste po lednových prezidentských volbách na svém Facebooku napsala, cituji, po volbách je stále více zřejmé, že se z české politické scény vytrácí opoziční síla, která by byla schopna vyvážit naši budoucnost. Proto je třeba začít spolupracovat, jednat, diskutovat a podpořit tak zachování naší demokracie. My ovšem slyšíme od našich politiků a i od řady novinářů, že Fialova pětikoalice v podstatě nemá alternativu, protože ANO je populistické, SPD je extremistické. Kdo tedy podle vás, podle vašeho názoru politického, tvoří tu opoziční sílu? Já si myslím, že opoziční síla v České republice se do jisté míry musí i vytvořit. My víme, že v dnešní době jsou iniciativy kolem bývalých předních politiků, ať už je to třeba pan Jiří Paroubek, ale vím, že taky velkou sílu hovoří Josef Skála, byť je z komunistické strany, tak chce mít široký záběr v rámci opozice, aby pospojoval jednotlivé subjekty. Je tady i několik iniciativ, ať už je to třeba Zachraňme náš stát. Tam je taky spoustu politiků z různých menších politických stran. I ta mírová iniciativa Honzy Kavana a Matěje Stropnického, tak ta také svým způsobem dává k dispozici určitou názorovou platformu, kolem které se může opozice tvořit. Samozřejmě ta klasická opozice, která má v tuto chvíli reálnou moc, je ANO. SPD v rámci těch stran, co jsou v poslanecké sněmovně, jsou hodně aktivní, ale bude zapotřebí oslovovat opravdu co nejširší spektrum. To je vlastně názor, o kterém já mluvím už mnoho měsíců a pořád si za ním stojím. A myslím, že nás ta skutečná opozice
ty skutečné síly teprve čekají. Vy jste v jednom ze svých článků také napsala, cituji, po prezidentských volbách se Česká republika zase o krok přiblížila stavu, který bychom mohli popsat jako tichá okupace. Nově jsou existující doposud oddělené funkce účelově obsazovány vzájemně propojenými politiky a odborníky, kteří spolu neoficiálně, ale o to více kooperují, vědomi si přitom nadstátních zájmů, kterým společně slouží a které zákulisně organizují. Kdo jsou teda podle vás, rozeberme to, kdo jsou ti politici a odborníci, kteří, jak píšete, okupují Českou republiku a kterým nadstátním zájmům podle vás slouží? Já to vezmu mírně ze široka, jestli můžu. Máte prostor, prosím. Já si myslím, že Česká republika, hlavně to bylo v době, kdybychom měli prezidenta Miloše Zemana, tak jsme byli jakýmsi středem, vyvažujícím mezi východem, mezi západem. Dokázali jsme mít kvalitní vztahy a to je nejen politické, ale hlavně ekonomické, kulturní. Vlastně napříč tímto celým spektrem. Potom, co se dostal na prezidentský stolec Petr Pavel, se tato situace rapidně změnila. A to je to, co já nazývám tichou okupací. A to v tom smyslu, že je zcela více zřejmé, že se nachylujeme jednoznačně na tu stranu západní. Což je vlastně dobře, my jsme součástí z toho západu. Ale musíme si uvědomit, že jsme v Evropě střed. A my nemůžeme fungovat bez toho našeho vyvážení v tomto celém geopolitickém prostoru. Škodí nám to a je to vidět, že nám to škodí. Ti politici, o kterých jsem se tady zmínila v tomto článku. Ano. To jsou samozřejmě lidé na místech, které by v tom, k té klasické dělbě moci zákonodárné, výkonné, soudní, měly hrát odlišné role, měly by se vzájemně kontrolovat, ale oni bytě pořád jako oficiálně hrají, tak fakticky táhnou za jeden provaz. Mají ty názory jednotné a právě tím směrem, že tu naši republiku z toho vyvážení, z toho středu opravdu vychylují. A kterým nadstátním zájmům podle vás slouží? Tak já jsem přesvědčená, že bohužel celá Evropská unie v tuto chvíli je pod vlivem Spojených států amerických, což ostatně není jenom můj názor. Víme, že teď po návštěvě Číny to naznačili francouzský prezident Emmanuel Macron. Na tohle bych navázala a v tomto smyslu, o kterém on mluvil, vlastně je i tady ten článek. Mm-hmm. Vy v tom textu také upozorňujete, že s nástupem liberální demokracie není místo pro demokracii jinou. Mm-hmm. Jak by podle vás měla vypadat ta jiná demokracie? Měla by být přívlastek nějaký, nebo by měla být bez přívlastku? Jednoznačně bez přívlastku. Měla by to být demokracie, která opravdu respektuje pluralitu názorů, tak jak tomu ostatně v minulosti vždycky bylo. Ono říct o demokracii, že je liberální a teď jako myslet si, že už vlastně nic lepšího být nemůže a nic svobodnějšího být nemůže, to není tak úplně pravda. A ono to celkově souvisí s tím, jak se nám vlastně celá ta ideologie liberalismu v současné době posunula k jakémusi neoliberalismu, který se specifickým způsobem projevuje jednak v těch pravicových směrech, pravicových vládách, tak i v těch levicových. Ono je to v každém tom případě trošku jiné, ale ten jmenovatel je společný. Je to naprosté osvobození a už jde do takových extrémních forem a jde o to, jestli vůbec my takovéto osvobození chceme. Osvobození od čeho, paní doktorko? Ano, já jsem čekala, abych to specifikovala. Pokud jde o tu levici, tak tam je jednoznačně přítomný progresivní liberalismus. To je i věc, na kterou já upozorňuji v rámci sociální demokracie. Je to jedna z věcí, za kterou mám být i vyloučena ze strany. Jde vlastně o to, že se sociální demokracie v této ideologii
zastává práv zejména menšin. Ona vlastně, ta sociální demokracie, hledá někoho nového, koho by mohla chránit. Dřív to byla masová strana, chránila proletariát, a ten se nám po druhé světové války stal víceméně součástí kapitalistické společnosti, stala se z většiny těch členů střední třída relativně spokojená, a mám opravdu pocit, že ta sociální demokracie v té době začala hledat ten svůj nový objekt ochrany a vybrala si tyto menšiny. Což v ten, jak jsem upozorňovala, že jakoby překračují meze v tom uvažování toho progresivního liberalismu, je to jednoduché. Když se někdo narodí jako chlapec, jako dívka, omezuje to tu dívku? Opravdu je to tak závažný problém, aby se politická strana tímto zabývala jako tím hlavním problémem a vyzdvihovala ho? No, to jsou otázky, které si kladu, a myslím si, že to tak není. Jak jste zmínila, vy jste v ČSSD 4 roky, já jenom pro diváky dodávám, že ČSSD je naše nejstarší politická strana, je zde 145 let. Když se podíváte zpátky, které vedení sociální demokracie, řekněme, v novodobé historii, to znamená po listopadu 1989, vám bylo názorově nejbližší, které bylo ještě demokratické bez přívlastků? Tak to byla určitě éra Miloše Zemana, a velmi dobře si sociální demokracie vedla i za Jiřího Paroubka. Měla úspěch, i když je pravda, že už v té době začínaly určité kauzy kolem sociální demokracie, řekněme ty majetkové, které vlastně se táhnou dodnes, a i dnes, hlavně s ohledem na ten Lanův palác, který byl prodaný, se nám objevují stále. Pojďme nyní k vaší situaci uvnitř sociální demokracie. Sociální demokracie bude mít začátkem června sjezd. Vy na něm budete kandidovat na předsedkyni a budete kandidovat, protože jste v rámci normální vnitrostranické demokracie dostala od dvou regionů, tuším, nebo od jednoho regionu, nominaci na předsedkyni. Jak to je? V prosinci jsem dostala nominaci od Středočeského kraje, a potom jsem dostala v průběhu toho ledna, února, i od určitých okresních organizací nebo okresních konferencí, pardon. Nicméně došlo k zajímavé situaci, kdy poprvé v historii ČSSD, pokud se nemýlím, se na vás obrátilo grémium ČSSD v čele s panem Šmardou, že vás chtějí vyloučit. Zatím tomu vyloučení nedošlo, pokud vím, vy na ten sjezd jdete, ale popište nám, jak vypadá takové vylučování v rámci ČSSD, prosím. To, že se mě pokusilo vyloučit grémium ČSSD, to je věc, která je absolutně mimo možnosti stanov. Podle stanov se jasně hovoří, že na návrh grémia vylučuje předsednictvo strany, a v takovém případě je odvolacím orgánem sjezd. Z nějakého důvodu, o kterém se dá spekulovat, se současné vedení rozhodlo, že mě vyloučí přímo grémium, a údajně odvolacím orgánem by mělo být předsednictvo, s tím, abych na sjezd ani nešla. Já z toho do určité míry vyvozuji, že moje jakákoliv účast na sjezdu, ať už jako kandidátky na předsedkyni nebo jako člena, který se snaží obhájit svoje vyloučení, je prostě nežádoucí. Otázka je vlastně proč. A proč podle vás? Já jsem toto oznámení o vyloučení dostala zhruba 3 týdny potom, co vyšel na Seznamu zprávy, což je oficiální, jak se velký říká, server. Mainstreamové, ano, médium, server. Tak tam vyšel článek pana Jana Bárty, ve kterém prakticky oznamoval, že se chce ujmout sociální demokracie a udělat z ní další politický projekt. Já, když jen dovolíte, tak pro diváky zopakuji, že pan Jan Bárta je jeden z lidí, kteří sponzorsky pomáhali Petru Pavlovi na hlad. Je to velmi významný a úspěšný podnikatel a člověk, kterého zajímá politika a také se v ní často přinejmenším finančně angažuje. Ano, to on všechno uvedl právě v tom článku, s tím, že jeho dalším projektem má být návrat ČSSD do poslanecké sněmovny. Ovšem, co bylo zarážející, byly podmínky, které si k tomu kladl. Mezi tu první podmínku patřilo, aby se strana, vedení strany, zbavilo toxických členů, kteří ve straně jsou. Další podmínkou bylo, že musí hájit nově liberální demokracii.
to znamená ne už tu nepřívlastkovou, ale s jasným přívlastkem. A potom ta třetí podmínka, ta spočívala v tom, že ČSSD nemá být vlastně opozicí vůči vládě, ale že má být jasným oponentem vůči ANO, SPD, KSČM a případně dalším stranám extremistickým, populistickým. Teď se můžeme bavit o tom, co si pod tím představit nebo co si pod tím představoval pan Várta, případně i naše vedení. Mně z toho vyplývá jednoduchá záležitost. Strana, která se vlastně drží ideologicky nejvíc toho progresivního liberalismu, se má stát součástí pětikoalice nebo nějakého nového projektu šestikoalice, to zase můžeme jenom odhadovat, ale rozhodně to je to místo, kam má směřovat. A paní doktorko, to, o čem nyní hovoříte, to pouze odhadujete, to se domníváte, anebo máte nějaké indicie, důkazy o tom, že se ČSSD chce zbavovat v uvozovkách, jak vy jste říkala, toxických členů, že se třeba dostanou dát, že je liberálně demokratická, nikoliv pouze demokratická. Jede se tam podle těchto not, které jsme si tuším obě dvě přečetli právě na tom Seznam zprávy, nebo ne? Jede se tam podle těch not. To je právě to, že ta aktuální politika, aktuální hodnotové zaměření současného vedení je s tímto v souladu. Kdyby tomu tak nebylo a já jsem si tento článek přečetla, tak bych si řekla, no tak nějaký podnikatel má svůj záměr, ale já věřím, že naše vedení, které je úplně jiné a jinak se chová, s tím nebude mít nic společného. Ale bohužel já sama vlastně v tom veřejném prostoru ve svých článcích upozorňuji na toto nebezpečí, které přichází, takže jsem neměla důvod pochybovat, že by to tak nebylo. Navíc pan Bárta a on to i Michal Šmarda také odsouhlasil, že spolu jednali. Ano, oba dva to vlastně jako řekli nezávisle na sobě, že spolu mluvili. Pan Bárta to dokonce popsal slovy, že si vlastně v tom i porozuměli, což Michal Šmarda byl trochu zdrženlivější, ale když ještě k tomu přidám ten další prvek, že jsem po tomto článku a po tom, co jsem důrazně upozornila na nebezpečí, které se před námi objevuje na jihočeské konferenci, takže jsem prakticky do několika málo týdnů dostala tuto pozvánku k vyloučení grémiem, tak za mě mám dost důvodů se domnívat, že ten příběh vypadá takto. Zač vás chtělo grémium vyloučit? Co vám napsali do té pozvánky? Nebo napsali vám nějaký dopis? Jak to bylo? Ano, byly tam tři body. Ty dva byly víceméně vnitrostranické, takže je zatím řeším jenom v rámci strany. Ale zajímavý byl ten třetí bod. Tam byla uvedený seznam osob, vedle kterých se údajně pohybuji, vystupuji vedle nich na nějakých akcích, například těch mírových. A tito lidé byli vlastně označeni, že jsou závadní názorově. A kdo je podle tedy grémia ČSSD závadný? Povídejte, to je zajímavé. Nejvýraznější osobou byl Petr Drulák a celý jeho spolek. Aha, takže náš někdejší velvyslanec ve Francii a náměstek ministra zahraničních věcí, nesmírně uznávaný odborník na zahraniční politiku, je závadný podle ČSSD dál? Ano, ano. A celý tedy koncept Svatopluku. Byl zmíněn i Michal Semín, což je ale spoluzakladatel. A potom byl zmíněn Josef Skála, Kateřina Konečná, se kterou jsem byla Europoslankyně na jedné akci. Konečná ano. Je závadná pro levicovou ano, ČSSD, ano. Paní senátorka Zirta Kamplová, ta tam byla také zmíněna jmenovitě. Pan Kobza z SPD, také jsem na jedné řádně akci. Zvolený poslanec i řádně zvolená ano, senátorka ano, jsou ano, toxičtí, ano. Ale hlavně jde o to, že jsme se určitých akcí, když v případě třeba paní Konečné, pana Kobzy, to byla jedna akce, jsme se jí zúčastnili jako řečníci. Byli jsme pozvaní, vlastně nezávisle na sobě. Já jsem vystoupila se svým projevem a každý z nich vystoupil se svým projevem, nezávisle vlastně na sobě, ale už tohle bylo hodnoceno jako něco negativního, za co bych měla být ze strany vyloučena. Teď se vás zeptám na několik reakcí. My žijeme v době, kdy žena vzdělaná, mladá,
ta přeci má podle naší politiky všude dveře otevřené. A pokud se jí ty dveře náhodou neotevírají, tak se ozývají feministky, neziskovky, kandidátka na prezidentku, která neuspěla. Zastal se vás někdo? Z těch, co popisujete, se mě nezastal nikdo, ale když jsem byla pozvána na jednání grémia, tak byla určitá iniciativa na moji podporu na nádvoří Lidového domu, kde se několik osobností z ČSSD, ale i mimo ČSSD za mě postavilo a tu podporu mě vyjádřilo. Mimo jiné to byly právě i ti lidé, kteří byli popsáni v tom odůvodnění grémia, proč vlastně já mám být vylučována. Paní doktorko, jak reagují jednotliví členové ČSSD, tím myslím řadoví, tím myslím takový ti, jejichž hlas samozřejmě potřebují předsedové ČSSD pro své znovu zvolení, ale jinak se zabývají svou prací a do ČSSD vstoupili kdysi a třeba ji pořád ještě považují za levicovou stranu, tak jaké jsou reakce té členské základny. Od té chvíle, kdy se ta moje kauza mírně medializuje, řekněme, tak si mě vyhledává stále více a více právě těchto řadových členů po celé republice. A od toho zasedání grémia mě přišlo spoustu e-mailů, zpráv, oslovení, kde mě vyjadřují podporu, souhlasné stanovisko a když to řeknu stručně, vidí ve mně a v těch mojich aktivitách určitou naději na obrození ČSSD. Jak moc to bude reálné, to samozřejmě uvidíme. Ale já se v tuto chvíli připadám opravdu jako ten zastánce právě těchto, řekněme, obyčejných sociálních demokratů, kteří by chtěli znovu vidět ČSSD tam, kde má být. Víte, o ČSSD se říká, že může být vynikající nejenom marketingovou kořistí právě kvůli své dlouhodobé historii, ale svým způsobem také majetkovou kořistí právě proto, že ČSSD má obrovský majetek. Má spoustu budov v krajských městech, má krásné budovy v centru Prahy. Myslíte si, že v souvislosti s tím současným vývojem, nebo takhle, myslíte si, že v souvislosti s tím, jak se ČSSD nyní vyvíjí, že tam také ten majetek hraje určitou roli, protože tam jsou nemovitosti za miliardy korun napříč celou republikou? Určitě to hraje svoji roli. Nedávné době byl prodaný Lanův palác. Byli jsme určitá skupina v rámci sociální demokracie, kteří jsme se snažili tomuto prodeji zabránit. V současné době vím, že se má prodávat dalších zhruba 7 nemovitostí. To znamená, k určité privatizaci té strany dochází. Já vám děkuji za rozhovor. Já také děkuji.